Ste sa stali aj tvárou kozmetických prípravkov Avonu, ktoré sú určené aj pre ženy po 40-ke, ale vy teda na to vôbec nevyzeráte, že by ste to potrebovali. Tak prečo ste to prijali? Tak já už teď, jak se dělala ta prezentace, tak jsem přemýšlela 55+, kdybych mohla tak začít asi, takže já v tomhle jsem taková hodně proaktivní, takže já jsem hrozně ráda, že Avon mi vlastně tuhletu spolupráci nabídnul, protože vlastně my, když jsme začínali tu spolupráci i s domácím násilím, tak jsem byla tváří pár produktů, ale nebylo to ta hlavní, ta kosmetika. Mě to trošku mrzelo, protože já jsem ideální zákaznice a jsem zákaznice, takže jsem fakt ráda, že jsem dostala tu možnost. Vy sa o seba nejako špeciálne staráte, či prezradíte nejaký recept na krásu pre ostatné ženy? Já se nestarám asi o nic víc a o nic míň než každá druhá žena, pravděpodobně i míň, protože jsou ženy, které opravdu tomu věnují o hodně víc času než já. Já se snažím, kromě toho teda zdravého životního stylu a pohody a toho starat se o svou pleť, čistit jí, vyživovat jí různými krémy, séry. Dneska už fakt ta nabídka je obrovská, takže to je to, co já pro svoji pleť dělám. No. Keď si ľudia povedia, že supermodelka, tak si predstavia, že nerobí vôbec nič, len sa o seba stará. Ale vy ste matkou 3 detí, tak ako vyzerá váš bežný deň? Můj běžný den vypadá tak, že ráno vstanu, poměrně brzo teda. Připravím děti, vypravím je do školy. Máme 3letý dítě, takže asi nemusím říkat, že jak to vypadá, takže to dopoledne to je jeden takovej velký šrumec s ním. Já opravdu můj život mimo modeling je naprosto nezáživný a úplně ordinérní. A když já vezu ráno děti do školy a nestíháme, tak já je vezu v pyžamu. Jako. Já nebudu stát půl hodiny v koupelně a činčat se, abych odvezla děti do školy. Takže já si myslím, fakt jako každá ženská. Vy ste boli druhá žena z Československa, teda modelka, ktorá sa objavila na titulke Sports Illustrated dokonca 3-krát. Tak sa chcem ešte opýtať, že či vás ešte uvidíme v bikinách alebo v spodnej bielizni? Tak já jsem se zrovna nedávno, jakoby to 14 dní, co jsem fotila plavky po dlouhé době, musím se teda pochlubit, že ještě stále na to mám, i když o hodně radši jsem tváří něčeho, jako je Avon, než abych pobíhala v plavkách po pláži. A kam to ťahne vaše deti? Napríklad vášho najstaršieho syna Janika, alebo z toho vyrastie určite veľmi príťažlivý muž, alebo vašu dceru Elu, tu sme nedávno videli na prehliadke Fendi? Nevím, jakoby modeling, i když to trošku není dlouhodobá kariéra, i když jako já již mám 20 let, takže bych asi nejsem ten nejlepší případ, ale já jim stále vysvětluju, že to, co mají doma nebo jaký život my máme s Palem, není realita. A takový život se podaří opravdu jenom malému procentu lidí, takže jako ukazujem, že jako spolíhat se na to, že prorazí v showbiznesu nebo že prorazí v modelingu, prostě není to pravý a tlačím je samozřejmě aspoň toho nejstaršího, že škola je základ, tak jako to říkali mě rodiče, takže zatím nedokážu říct, kam by ani jeden, ani druhý tak nějak víc směřoval, ale pokud bude modeling součástí jejich života někdy, tak to bude jen taková okrajová záležitost k zpříjemnění. Myslím si, že mají navíc.